Ahoj, tady Eli a hrajeme modifikovaný Minecraft. Je čas zasadit magické fazole, pokud mi tady nebude pobíhat králíček. Tak, nevím úplně, jakým způsobem bych je měl zasadit, ale hádám, že tohle bude stačit. To je všechno? To je opravdu jako víc už to neporoste? Nebo to mám jako, nebo mám jako ještě čekat, až to poroste dál? A měl jsem 3 a pořád mám 3. Že úplně nerozumím tomu, jak tady tahle ta věc funguje. Poroste to ještě nějak? Jo, vlastně ještě tady mám toto. To můžu nějak vykrmovat. A to taky nic nedělá. Nebo za to zase kvůli tomu, že tady není dostatek prostoru pro to. Možná není úplně ideální to zasazovat tadyhle v blízkosti těch velkých stromů, no. Dá se to zničit? Ještě mohu vyzkoušet. Jo, vypadá to, že jo. Normálně je to prostě existující blok, ze kterého se nedá teda samozřejmě zase opět dělat nic. A to je asi tak všechno teda, no. Tak jsme si zasadili magické fazole a můžeme to tady zase hezky ukončit. Ne, to ne, pokusím se najít nějaké lepší místo na tedy sázení, trošku se to tam pročistit a zkusíme to znova. Třeba tady to vypadá docela použitelně. Zbavíme se tady těch stromečků. Tak. Máme tady krásný stín. Tak, semhle hezky dáme nějaké ty bloky, co jsme taky našli. Ach jo. Ježiš, z toho je normální hlína. Kvůli tobě jsem tady přišel o jeden blok. To má nějak hodně životu, to je. Až nečekaně mnoho. Zatím to nevypadá, že by moje fazole nějak pořádně rostla, takže to zkusíme tady, no. Tak, pro všechny případy. To mě vrací do doby King's Questu jedničky, ale ani tam to tak otravné nebylo. Armada věcí. Tak jo, druhý pokus. No, tak to má vypadat. To jo. Tak jsem si to představoval. Tak jo, můžeme šplhat. A dobrý, že ty fazole pořád můžu využít, takže to zřejmě můžu sázet kde chci. Jako, jsou to magické fazole, to chápu, ale i tak mi přijde, že když už tak by měli mít aspoň nějakou jako výdrž, nebo jak to říct. Ale dobrý, teda to se mi líbí. Doufám, že jsem to udělal nějak dobře, že se do toho mraku dostanu nějak pořádně. Já si ještě připravím jednu věc, protože nevím, co tam se mnou vlastně jako chtějí zamýšlet a vzhledem k tomu, že mám sice dobrý bodky, ale úplně nevěřím tomu, jestli by zvládli nějak jako takhle vysoký pád, tak samozřejmě, že tyhle ty bloky se tady vytěžit, můžu se tady klidně vytěžit marak, kdybych chtěl. Koukám, že teda ne, asi ne všechny zřejmě. Ne všechny mraky se tady dají těžit, to taky dává smysl. Tak, sice už jsem se nakoukl předtím, ale to nevadí. Teď tady máme obry. A nemám absolutně ponětí, jestli je zvládnu zranit, nebo jak jsou nároční. Možná bych si tady toto místo měl ještě nějak vyznačit.
Ale líbí se mi to tady. Tady jsem se tak. Líbí se mi ta představa toho Minecraftu, jakože tady na nebesích jsou prostě. Já stojím v mraku. Co to dá těžit? Že tady jsou prostě dvojnásobně velký bloky. Nebo nevím, ani jestli dvojnásobně. Tady nemám úplně jasnou představu o tom. Vypadá to, že až no, tady tyhle ty jsou velký hodně. To se opakuje. No, čtyřikrát větší. Mně přijdou asi tak. A co tohle? Dá se tohle třeba kácet? Hele, to se dá kácet. Sice to trvá hodně dlouho, ale můžu. Aha. Co by se stalo, kdybych na to použil tohle? Protože tady tahle ta má takovou úžasnou schopnost, já se teda doufám, že se tím nerozbiju celý svět. Ale zajímalo by mě, jak to interaguje spolu. Když hádám, že to. Jo, tak jsem ho zřejmě naštval, to jsem nechtěl. Tak uvidíme. Jo, ještě jednu věc bych si mohl na mapu vzít, tady toto. Zárek. Zraňuje slušně. Ale je zase na druhou stranu pomalý docela, ale zraňuje hodně, no. Všechno? Oh, obří mezi vypad. To je všechno. Ach jo. To je dobrý, no. Tak super, no. Ach jo, obří meč. To je úžasná věc. A jo, a z tohoto toho vypadne obří krumpáč a tím pádem ten byl moct použít na ten obsidián, hádám, že jo. Taky zraňuje, koukám slušně. Škoda, že nemá nějaký skin, jo. Neměl zbroj, no. Fuh. Tak jo. Ale jo, chápu. Jasně, tomu rozumím. A já další tam jsou, koukám, tak jo. Teď už mám něco proti tobě. Ale koukám, že. I tak se spíš vyplatí se od něj držet dál. Jich tady nějak víc, ty, nebo mi přijde, že se respawnujou možná. Přišlo, že jich tady není tolik. Ale jak ono to funguje, že? Jak to bylo v té pohádce? Já se sem mám jenom nějak přiblížit. A ukrást jim to tady. Něco teda, nevím co ani. Tak to zkusíme. Co pak tady hlídáte? Nic? Nic tu nehlídají. No, tak jsem jim uzmul ještě dva krumpáče. A říkám si, že to možná už stačí a že bych se mohl se vrátit zpátky, protože sekerku bohužel nemám. Mně mi nepřijde, že by ji tady ty lidi měli. Tady má jenom velmi jednoduchý domeček, bez ničeho dalšího zajímavého. A tím pádem asi musím využít tady tyhle ty věci, no, co jsem jim ukradl. A vrátit se zase do normálního světa. Kde se mi koukám, jo, už jsem se, že se mi tam, jo, je tam, jsou tam špatně čanky, no ach jo. Škoda, že mám verzi hry, kde se tohoto pořád ještě děje, no. Se taky můžu natěžit trošku tý fazole, toho stonku, ale. To je vidět odsaď hezky,
Že tam je opravdu taková kružnice v tom terénu. No dobrá, no, tak. Teď jsem si to vyznačil, takže vím, že tudy se mám zase vrátit dolů. Zase si můžu dát světýlko. A podíváme se, jestli teď s tím, co mám, nemůžu proniknout ten obsidián. Protože jinak úplně nechápu, co bych teda vlastně měl dělat. Tak. No, Breaks Giant's Box, jako ano. Jo. Ničí se to, dobrý. Jo, zničilo se to a dokonce to z toho i vypadlo. Výborně. Jo, a už vidím, jak je to i v zemi, no. Jsou to opravdu takhle tři velký bloky. Takže abych se dostal do prostřed, tak ještě musím zničit tento. Ale nechtělo by se mi z těch bloků stavět i tak. Je to zajímavá kuriozita, ale... A jsem uvnitř. Trapped chest. Já se hodně bojím teď... No, já se, bojím se teď s tímhletím něco dělat. Že tohleto se zase radši schovám sem. Nebo takhle, ty nástroje se mi asi budou hodit, takže si radši ještě nechám. Tady tyhle ty semínka se zase uložím. Tak. Čáně to už nebudu potřebovat. Tak, super. Ať mám aspoň trošku místa tady v záloze. Protože se mi opravdu nelíbí to, že tam je napsáno Trapped Chest. Ale zase na druhou stranu pod tím nic nevidím, takže... Já už jsem jednou udělal chybu, že jsem trošku podcenil to, co tam bylo. A tady to nevypadá, že by vůbec něco zajímavého v tom bylo. O, je tady. Mám lampu. Je to všechno. Už nic dalšího zajímavého není, můžu zkusit vytěžit zbytek toho obsidiánu, ale proč bych to dělal? A spíš se mi teď vyplatí jít zase nahoru a teda použít tu lampu nějak. Nevím jak, ale to zřejmě taky zjistím časem. Možná je potřeba to torchberries na to, si ho nechám v inventáři. Že to tam bylo taky, ale dobrý, tak jako je to chytrý způsob, no. To je opět obrovská kreativita, kterou já nechci říct, že bych nečekal, ale líbí se mi to, jak prostě pořád dokážou modeři dělat takovéto úžasné věci. Jo, to jsou předpokládám stromy, to, co se nade mnou ukazuje. To vypadalo skoro jak nějaký hrad. Nevím, proč jsem měl představu o tom, že tam je nějaký hrad, teda asi proto, jak to vypadalo, ale je to jenom domeček, no. Malý, v podstatě. Pro obry, teda relativně malý, no. No. Ale nevím, co s tím přesně mám dělat. Prostě to spálit. Oh. To je všechno. Co mi říká to ocenění? Find the Lamp of Thorns? Jako mám ji tady. Tak se to má dělat. Tak jo. Make it past the tournaments and unlock the door of the castle. Tak jo, takže... Chápu, no. Tam už jsem teda byl taky. Jasně. Je to sice otrava, ale hádám, že... Jo, takhle to jde velmi krásně. Jo, skoro bych řekl, že jsem se i těšil, až tohle to konečně budu moct udělat. Že to byla jedna z prvních oblastí, které jsem tady prozkoumával. Ještě v době, kdy jsem absolutně nevěděl, co vlastně tady mám dělat.
Trvalo mi v celku hodně dlouho, než jsem se dostal do nějaké... Jsem se dostal na druhou stranu a... A už jsem tady. Takže je to hezký, ale opět si myslím, že pro tuto epizodu to už stačí. Takže sice bude trošku kratší, ale já si myslím, že to nevadí. Takže děkuji za pozornost a do příští epizody. Naschledanou.